Vítám vás v naší miniaturní kuchyni, protože je čas vánoční, tak já jsem vám připravila takový recept, který je velmi jednoduchý a jednoduchý je proto, že při něm můžeme použít polotovary. Jeden polotovar je uzená rolka, tento druhý to je chlebové těsto v prášku, které jsem musela nechat kynout, ale myslím si, že to není problém ho vyrobit, protože se řídíte přesně podle návodu, takže to chlebové těsto se takhle z toho vytáhne. A je to velmi jednoduchý, já si myslím, že to dokáže v podstatě i školák. Takže takhle se to utemuje, aby z toho netekla ta šťáva, protože by to byla veliká škoda. Tak, takhle to vypadá. Teď se to hodí na pomoučený plech a nechá na tom plechu ještě nějakou minutu vykynout. Těsto ještě potřeme slanou vodou. A posypeme tím, co máte rádi. Může to být samozřejmě buď kmín, anebo taky jsou moc hezká a vypadají tedy senzačně a jsou dobrá sezamová semínka. Tak. No a protože nám teď zůstalo 10 minut, tak nám zbývá čas na to, abychom si ještě do stejné trouby připravili jeden moc dobrý koláč. Ten recept na koláč je strašně jednoduchý, protože se dobře pamatuje. Je to 30, 20 a 1. 30 deka polohrubé mouky, 20 deka héry a jedno vajíčko. Ale protože děláme z poloviční dávky, tak je toho všeho trochu míň. A špetka soli, to jsem zapomněla, ale to myslím každá kuchařka ví, že se do těsta přidává. To máslo nebo ta héra musí být studená. Vlastně se nakrájí, mezi tím se nám trošičku roztopila, ale to nevadí. Nakrájí se nebo naseká do mouky. A přidáme vajíčko. A prohněteme. V těsto máme hotové a teď by bylo zapotřebí ho dát na půl hodiny do lednice, ale protože to neudělám, tak jsem si vymyslela takovou jednu maličkou lest a sice tu, že nepoužiju vál, ale rozkrojím to těsto na takovéhle kousky a jeden po druhém takhle rozplácnu rukama a natlačím vlastně do formy. Co nejtenčí vrstvě. A teď začneme klást ovoce. Já začnu, ale ne, začneme jablíčkama. Tady jsem rozmíchala merunkovou marmeládu. Jestli nemáte děti, tak tam můžete klidně přidat pár lžiček rumu. Tak. A teď to posypeme mandličkami. A dáme to dohromady, včetně chleba, pect. Přeju vám, abyste si pochutnali a hezké Vánoce. Rolku a koláč pro návštěvy máme, tak si teď pojďme udělat radost sami sobě.